Dobrý večer, vážení přátelé. Jsem rád, že jste v takovém množství přišli. Jsem rád, protože termín je netradiční. Většina vernisáží je ve středu, tentokrát je to jinak, protože ve středu byl ještě Petr Nikl v Madridu, kde taktéž zahajoval výstavu. A proto je dobře, že jste i na tento netradiční termín dorazili v takovém hojném množství. My jsme se s Petrem rozhodli, že budeme hovořit velmi krátce, protože to nejpodstatnější bude probíhat zde. To je před vámi ta akce, která bude trvat cirka 2 hodiny. A v té době můžete sedět, kochat se tím uměním, nebo se občerstvit vedle vínem, anebo tak torzovat a poslouchat muziku a dívat se na věci, které budou vznikat. Je to jakási anabáze na to, co vidíte kolem sebe. Jsou to věci, které vznikaly v posledních letech a o té tvorbě, co se zde bude dít, vám za chvilku něco řekne Petr. Každopádně chci říci, že 11 roku zpátky jsem přišel na nádvoří, na to druhé nádvoří zámku a stál tady obrovský jeřáb. Mnozí z vás si jistě pamatujete, že je to přesně 11 roků, kdy v galerii Sýpka byla prezentována výstava Petra Nikla s názvem Ulity. A Petr Nikl tehdy využil tady toho vysokého stroje, aby v tom jeřábu se prezentoval co by performer. Tak tím se neopakovatelně vám zapsal do paměti. Je třeba říct, že Petr totiž není jenom výtvarník a není jenom performer, ale je to hudebník, je to herec, je to ilustrátor a tak dál. Věci, které zde vidíte na zdech, vznikaly třeba na různých výstavách. Tato třeba vznikala v Tokiu, tato vznikala v Severní Makedonii. Petr je laureátem ceny Jindřicha Chalupeckého a taky laureátem několika cen za nejlepší knihu a tak dále, tak dále, tak dále. On je nerad, když dlouho hovořím o těch jeho... Tak již mu předávám slovo, přivítejme Petra Nikla. Já vás tady víc, než jsme připravili židlí a ta vernisáž je netypická, protože to zároveň představení, které nebude trvat 2 hodiny, nebojte se, to bylo přehrané, které já tady budu 2 hodiny to dělat, ale nemusíte u toho tak dlouho sedět. Já bych tak řekl, že 3/4 hodinky vám budeme hrát a poté vám budou zpřístupněny jediné gastronomické zážitky v tom té zadní místnosti, ale pokud se tam budete chtít prolomit dříve, asi to nebude problém. Takže já bych pozval mého kamaráda hudebníka Miroslava Černého. A poprosím, využijte se všichni, aby vás nebolely nohy. Ale říkám, ta doba není povinná toho trvání této akce.
Thank you.